Zdraví vás Mulderu dalšího videjka z halloweenského updateu ze Shakes and Feature pro rok 2020. Takže, v posledním díle jsme teda skončili v 45. podzemí. Musíš opakovaně zkoušet nemožné. Ano, budeme zkoušet nemožné. Skončili jsme teda na 45. místnosti, alias 45. podlaží, nebo jak to říct. A budeme pokračovat. Jak jsem slíbil, skipneme ten zbývající čas. Jsi v podzemí jako Fénix z popela. Tak, přesně, vstali jsme jako Fénix z popela a teď teda máme o krapítek méně života, což je teda zajímavý, protože mám pocit, že jsme začínali s 97 miliony. Nevím, jak to počítá. To je jedno. Vlezeme teda, sakra, zpátky do města, do portálu a jdeme na to. Máme teda jeden klíč, což je divný. Teď nevím, jestli na start je vždycky jeden, ale údajně pokud se jde do novýho, jo to je pokud se jde do novýho podzemí, já jsem vlastně ještě furt v tom prvním, pardon. V dnešním díle udělám výjimku a přes houby se zkusíme proklikat do toho podzemí 200. A ukážeme si, jak vypadá nějaký ten legendární předmět. Takže jdeme na to. Tady si můžeme vybrat rovnou nějaký otazníček, třeba hned ten vpravo. Jo, a tady je vlastně to, o čem mluvili lidi, co já jsem právě jako přehlížel. Vlastně tady je to rozpůlený, protože se bere v potaz mobilní zařízení. Takže někde tady v těchto místech je půlka. Vlevo můžeme bojovat, vpravo můžeme se pokusit tu příšeru obejít. Což se pokusíme. Nebo kočičí oči, nebo prostě cokoliv. A vidíte, že se nám podařilo kolem potvory proběhnout, aniž bychom ztratili nějaké životy. Na to jste mě taky upozorňovali ve videu, že ani jednou jsem se nepokusil oběhnout příšeru. Já vím, ale taky když ji oběhnete, nezískáte klíč. Zase to máte jakoby na úkor toho, že pak když tady máte nějakou past a dveře a nemáte klíč, tak prostě stejně vám to pak tady zebere život. Vy potřebujete taky nějaký ty klíče mít, ale je pravda, že když už těch potvor je tam víc, tak je lepší se jim asi možná zkusit vyhnout za cenu toho, že z nich nebude teda klíč nebo loot a prostě nahnat co nejvíc těch podzemí, abyste jich co nejvíc skipli a co nejdřív se přiblížili k té 200. Takže jdeme na to. Těžko se pro tebe hledá rovný soupeř. Jo, paráda. Takže povedlo se mi oběhnout, zatím teda samý otazníky. To je zajímavý. Pouze vševědoucí vypravěč ví, co číhá v temnotě. Tahle příšera vypadá osamělá. Představ jí svoji zbraň. Jo, takže když ji obíháte, tak ona vám dá prostě dvě rány. OK, ale furt tam máte 50% šanci, že ne. Třeba jako teď, ale bohužel tady máme zeď. Mohl objevit tajnou chodbu. Takže bojovat budeme muset. Řezník si myslí, že si čerstvé maso. Jo, my jsme na 50. levelu, takže tohle, dámy a pánové, první boss. Řekněme ten mini boss. Odsud to vypadá těžší. I s takovou krásnou znělkou jsme to měli, no tak to je paráda. Odsud to vypadá těžší, takže co jsme získali, nějaký epic tam byl. Kde ho mám? Dámy a pánové, teď nevím, co se stalo. Čím hlouběji pronikáš do podzemí, tím ale mám takový pocit, že tam byly nějaký rukavice. Kde jsou? Teď teda nevím. Jo, už jsou tady. Dobrý. Čau. Tak to byla nějaká chvilková slabost, systémová. 882. Tak ty jsou moc pěkný, mají celkovou odolnost 10 a už sobě mají dňouru. Nicméně jsou o dost lepší než ty, co mám já. Sice ne teda na brnění, ale no uvidíme, zatím si je tady necháme a cítíš, že ta cesta bude ještě my jdeme pokračovat dále.
Hohoho, pěkný magič, ale sorry. Ty brďo, dvakrát za 4,4 miliony, no. Tady to je spastí, takže... Ještě nikdy ses necítil tak při smysle. Jo, takže tady jsou nějaký noví animáci. No a tentokrát se mi to moc nedaří jim skipovat. Jistá smrt. To si říkám, malá, jestli není lepší na ně zaútočit. Tak na co ještě čekáš? Jo, protože vy když na ně zaútočíte, tak on vás sekne v podstatě jenom jednou. Když ho obíháte, tak tam máte tu šanci, že ano, se vyhnete, ale pokud ne, tak vás sekne dvakrát. Takže teď je otázka, co je lepší, že jo? Jo, teď se mi to třeba vyplatilo, no. Tady jsou nějaký zlatý dveře. Abys mohl pokračovat, musíš dostat z cesty všechny kameny, ale koukej, můžeš si je nechat. I takovýhle eventy tady jsou. 60 tisíc kamene do pevnosti, tak jako jo, může být. Odevřen dveře. Samozřejmě, tady mě taky někdo říkal, že můžu jít, já jsem myslel, že ne. Opět zase můžu oběhnout tady toho enemáka, protože buď se rozpadne, něco z něj získám, nebo mě napadne, že jo, ale tak oběhnem ho. Opět dvířka, truhlici můžeme, proč bychom ji obíhali? V truhlici je vždycky něco, že jo. Kor, jako sakra, tady máme epika, jo, takže... Porozhlédni se tu. No, nic moc, ale tak... Aspoň budeme mít co hodit do záchodu. Bohužel už nemám klíče, takže musím jít sem do té pasti, což je bolestivý. Au. Sakra, měl jsem jít pro klíč. Dáme si nějakou tu potvoru. Ty brjole, dávaj mi za 7 milionů, což docela bolí. V zámku se najde klíč. Jenom ho tak mít. Jo, tak tady jsme prošli úplně zdarma. To nevím, jestli bylo rozumný. Mhouzíš oči, ale ne... Mnoho lidí považuje existenci takové... Teď si zabojujem, protože potřebuji nějaký klíče pro jistotu. A tady je to spastí, to nechci. Takže otevřu dveře. Truhlice je dobrý odevírat, ale ti animáci asi možná zbytečně neriskovat. Pardon. Jo, tady máme past a já jsem nedostal klíč, jo. Což je blbý. Takže to schytáme za 4 mega. No, tak to se pravděpodobně moc daleko nedostanem. Minus 42 tisíc, jo. No. Co tě zabije, to tě neposílí. Jsi tak mrtvý, že by pomohla už jenom resuscitace. Chceš poprosit? Ano, dáme si resuscitaci a pokračujeme dále. Takže otazníček. Tak to jako popravdě nevím, jestli se vyplatí je obíhat. Tady z těch zlatých velkých beden vždycky padají epiky. Jo, to je pěkný. 884, tak to je trošku lepší. Ale ne na brnění. No uvidíme, pak si s těma epikama nějak pohrajem. Nemám klíč, takže co se dá dělat? A potřebuji nějaký klíče, no. Ale oni už mě teda docela berou životy, no. Což je nepříjemný. Ale furt je můžu obíhat i tady. Takže já potřebuji nějaký klíče, no. Ve tmě nezáleží na tom, na co se koukáš. Protože stejně nic nevidíš. Čelíš svému osudu. Výborně, podařilo se mi ho skipnout. Tady dostanu dvakrát za 4. Co se asi ukrývá ve stěně?
Truhlici vemu, to je obyčejná, takže obyčejný item. Naštěstí mám klíč, takže nemusím do pasti. Ve tmě nezáleží na tom, na co se koup. Připravuješ se na bitvu. Tady ty šance jsou o dost horší. U toho skipování. Připrav, máš tu nějakou nedodělanou práci. Mary Fryer mi dává za 8,8 mega, ono jak kdo? Dáme dvířka. Proč ne, truhlici vemem. Podla by ti řádná taktika. No, to jsou zvědavé, jak moc to bude bolet potom. Ještě, že máme klíče. I takováhle bedinka by mě mohla zranit, ale... Jistá smrt. Malá šance na úspěch. Na co ještě čekáš? No. Obyčejný. Všechno takový obyčejný. Aspoň můžu něco naházet do kotle nebo rozebrat. Na diamanty. Bodla by ti řádná taktika. Ale jako tady už to docela štípe, no. Tady už to docela štípe. Zkusíme ještě nějaký podzemí nahnat. Tahle příšera vypadá osamělá. Představ jí. Ještě není pozdě vzít nohy na rame. To teda není. Zkusíme ho oběhnout a... Ne. Nepovedlo se. Naděje nikdy nebyla velká. A postav si v podzemí jako Fénix z popel. Výborně. Musím jít na potvoru. Bojuj, nebo nebudeš mít co vyprávět. Tak, tady to spastí. Zase spastí, ale máme otazník, díky bohu. Ale bych potřeboval klíč, no. Výborně. Tvůj meč se nechce jen tak válet v trávě. Tam byla nějaká pást, tak to jsou trouba. Si jsem tam vlezl. Skipneme to na stovku. A měli bychom teďka mít bose. Jasně, je to tady zazděný. Prostě jak se dostáváme na stovku, tak prostě musíme jít. To zlo je větší než obvykle. Zlá L. Docela mi připomíná Mephista. Tak trošičku. Dává za 7,5 mega. Holela. Odsud to vypadá těžší. Jo, odsud to vypadá těžší. Takže jsme zase o kousíček dál. Ahoj. A získali jsme... Něco, co mi tady ještě nějak jako nevyskočilo. Jo, už. No. No. Nic moc. Já bych tady něco možná rovnou rozpálil. Takže nějaký ty krystaly se vždycky hodějí, že jo. A zbytek zatím uvidíme. Ale prsteny jsou, myslím, teďka v tom, že jo. Ano. Tak tenhle hodíme do kotle. To byl jenom a pokračujeme dál. Zkáza světa neb... Furt mi dávají za 4-4, což není tak zlý. Bodla by ti řádná taktika. Wow.
Tak tady to bylo bez problémů. Místnost zaplnil šílený smích. Teď zase. No tady to nějak divně počítá, úplně šíleně. Jistá smrt, malá šance na úspěch. Teď se mi docela daří to obíhání. Aha, ono to prvně odečte všechno, co mi vemou, a pak to vlastně dělá ty rany, jedno druhý, jakoby se to zase vrací, no. No, takže teďka mě to posílá. To bych nepřežil, takže já musím jít na tuhle potvoru a zkusím ji sejmout. No jo, co se dá dělat? Dnes zvítězilo zlo. Znovu vstupuješ do tohoto strašidla. Ano, znovu vstupuju. Výborná obíhačka, tady to vemem s klíčem. Možná si s sebou měl vzít víc. No, nádhera, podzemí zdarma, ale teď potřebuju klíče, no. To kdyby náhodou. Ty brďo, 8,6 milionů mi dávaj. To je bolestivý. Tři klíče mnoho bych potřeboval. Mnoho lidí považuje existenci takového tvora za pouhou pověst. No, tak s pastí vážně ne. To radši odevřu ty dveře tady. A tu ležící mrtvolku nechám. Zlatý dveře beru. V situacích ale je důležité jednat opatrně, ale beze strachu, protože v případě takže to se zaplňovalo vodou. Škoda, že jsem si to nemohl teď přečíst úplně celý. Ale tak můžu se na to pak podívat v záznamu, by the way. Já jdu na potvoru opět. Osm, devět, to celkem bolí. Takže. A jo, ještě dáme jednu potvoru. Tahle příšera ti přichází právě vhod. No, past vlevo, tak to je jasný, že jdeme vpravo. Výborně. Dvě místnosti úplně zdarma? Sakryš, to beru. Vlevo past, jinak jít nemůžu. Teď to dáme na potvoru, na klíč. Výborně. Dáme si třetí klíč ještě. Tady když bychom mohli mít docela štěstí, tak se dostaneme až na 150, ale něco mi říká, že takový štěstí mít asi nebudu. Že s těma životama to není kdo ví jak slavný. Tohle radši skipnu. Tohle zařízení vypadá nebezpečně. Teď už ale na potvoru musím. Klíčovou dírku. Aha, tak to je blbý. Já jsem nezískal klíč. Teď už jo. Ale já tři potřebuju, no. Ještě jednoho snesu, stejně musím, protože tady je past u otazníku. Máš tu no nemusím, můžu to zkusit skipnout, ale to bych nepřežil, že jo, protože pokud mi dají dvakrát za 8 mega, tak končí. Já teď v podstatě přežiju jenom jeden zásah. Lepší těsně než pod drnem. Máš tu nějakou nedodělanou práci. Tak, buď a nebo. Ne. Trefil mě. Dobře, další houbičky a pokračujem. Že by déjà vu. Že by nikdy necítil tak při smyslech. 2x3,7, to není zlý. Těžko se pro tebe hledá rovný super. 8,5 mega, jovaj. To prostě štípe, no. Království za louč.
nebo kočičí oči. Těžko se pro tebe hledá rovný soupeř. Tak teď opravdu nemám štěstí na to vyhýbání, no. Dej téhle ztracené duši svobodu. Furt si tak jako říkám, co je asi nejlepší taktika, on je to celkem šumák, prostě tam nějaká procentuální šance a... Otazník z pastí, tak to teda ne. Mnoho lidí považuje existenci takového tvora za pouhou pověst. No asi nedostanu ani k tý 150ce snad, tyjo. Navíc potřebuji ještě nějaký životy, abych vůbec sundal toho frajera, což asi jako nevím. Vidíš, což asi nevím, jestli dopadne. Těžko se pro tebe hledá rovný soupeř. No, tak tady to celkem prošlo. Těžko se pro tebe hledá rovný soupeř. Tohle je špatný. 149, tady otevřu dveře. Mám to aspoň free. No a jdeme na bose, kterýho jako nemám šanci dát. Říkáš si, proč nejvyšší pekelník nikdy nebývá závěrečným bosem. A tady píšou Mephisimo, tak tohle je možná Mephisto jako takovej. No, to nedám. Místnost stopade, no. Nevadí. Říkáš si, proč nejvyšší pekelník nikdy nebývá závěrečným bossem. Ale na prd. Tím se za tebou zavřeli dveře. Někdo ti odříznul cestu. Ale na prd, že teďka v podstatě máme, jak to říct. Botičky, 883, to ne. To zas takhle hrotit nebudu. Čím? A něco bychom mohli spláchnout, že jo, za pádio. A nevím, třeba tohle. Super. Ještě si to nechám. A tady nějaký drobnosti bílý si naházím sem. Tohle můžu vlastně taky spláchnout. Z toho pak získáme lepší krystaly. Tak a pepíky si všechny necháme tady. No a pokračujeme dál, dámy a pánové. Někdo ti odříznul. Ty kráso, moc pěknej, ukaž se. No a taky dává moc pěknou damage za 11 mega. Jovaj. Možná jsi se sebou měl vzít víc klíč? No, to měl, no. Už bude možná pozdě. Ty bro, za 12, to je hodně špatný, no. Ale tak budíš, aspoň si ukážeme tu legendárku, jako to prokousání. Jako podle mě to k ní bude tak na třikrát ještě, no. Z temnoty k tobě zavanul studený vánek. Tvoji cestu za slávou a ctí zastoupil... Oh, díky bohu. Teď si říkám, jestli mi dá dvakrát za 10, tak to bude docela masakr. Ne, to bude asi za 10, ale rozdělený třeba, já nevím, na 5 celých něco. Na 2 zásahy. Když mě trefí při tom obíhání. O, tak jsem získal 2 patra jen tak, bomba. Ještě nikdy ses necítil tak při smyslech. Jo, 5,5 a 5,5, no jasně, no. Výborně. Připravuješ se na bitvu. 2×6,2, no, to docela bolí. Ale ještě co furt jsem přežil. Ještě není pozdě vzít nohy na ramena. A jsem dead. Mám pocit, že tu nejsi poprvé. Jistá smrt
malá šance na úspěch. Krásný, tohle se mi líbilo. Tady máme nějaká patra. O, zlatá místnost. To je většinou tutovka. Doslova. A sakra, no, tak to mě asi štípne, no. 9,6 mega au. Teď to máme i s pastí. Nic, musím nějaký klíče získat. Bohužel. Bodla by ti řádná taktika. Když se jedny dveře zavřou, máš tu nějakou nedodělanou práci. A dvakrát za 5,8, jo. To je bolavý. Z temnoty k tobě zavanul. A konečně něco normálního. Zíráš do temnoty. Teď mě to odměňuje naštěstí docela. Jsem měl nějaký free místnosti. Jen jedním směrem. Ještě nikdy ses necítil tak přesně. Díky bohu. Tady můžeme taky krásně skipnout. No, takže dveře. Zkusíme. Máme jeden klíč, takže ještě zkusíme otazník. Super. No a teď už si naženem dva klíče potřebuji ještě. Nějaká příšera. Wow, ty seš mi ale masér. 12,2 milionů, takže... Místnost free. Tady dáme jedny dveře. Mhouzíš oči, ale nejistá smrt. Tak uvidíme, no. Super. Klíč. Ty pasti jsou tam docela blbý, no, jako. Jako když tam vlezu, tak s největší pravděpodobností zařvu. Ale... Když ho skipnu, tak by to mohlo být docela dobrý, no. Jo, výborně. Pouze vševědoucí vypravěč ví, co číhá v temnotě. Ještě nikdy ses necítil tak při smyslech. Nevím, no, buď mě dá one shot, anebo ho oběhnu. Tak jsem prostě ještě měl to štěstí, ale... Zkusíme oběhnout, nepovedlo se. Naděje nikdy nebyla velká. Ale teď už mizí úplně. Do tohoto podzemí vstoupilo už mnoho dobrodruhů a jen málo se jich... To vážně? Teď chci říct, že už máme jenom 15 podlaží. A ono mě to hned na začátek prostě dá zatarasený dveře a do druhých pást. No, aspoň, že nebudu muset s nikým bojovat, no. Ježíš, zase pást, jo. No nic, potřebuju klíče, takže... Oh, 14,8 mega, to je bolestivý. Ale tyhle pasti už se vyhnu, takže nazdar. Mnoho lidí považuje existenci takového tvora za pouhou pověru. Tyhle dveře tě nezastaví. Takže skipneme tady tuhle animálka. No, tak to nevím, jako tohle nezvládnu. 100% tam budeme muset dát ještě jedny houby. Dvakrát za 6,6, to je bolestivý. Bodla by ti řádná taktika. Já nemám klíče, takže... to byl pěkný skip. Ještě jeden zásah a je... Jo, ještě jeden zásah a je po mně, no, takže... Chystáš se zaklepat bačkama. A třeba budu mít štěstí, koukejte. Odteď musíš být opatrný. Připravuješ se na bitvu. 4,8 na přivítanou. Stemnot k tobě zavanul studený vánek. Ale už to bude, už to bude.
Bohužel. Takže řekl bych, že tohle je poslední skip. A teďka mít co nejvíc životů na finálního bosse. Připravuješ se na bitvu. Hele, jeden klíč by se hodil, takže toho ještě sundám. A nedostal jsem ho. Ach jo. Takže jenom tam vlezu a dostanu za 4-8, jo. Moc hezký. O, tenhle klíč už je mi víceméně na prd. Takže jdeme na to, dámy a pánové. Než nekonečná hrůza. Variablo, alias Diablo himself. Tak jo, jdeme na něj. Snad budu mít dostatek životu, abych ho zdolal. Za 15 mega mi dává, jo. To bych měl dát. Yes. Je to tam. A máme tady nějaký ťápoty. Střevíčky. Vítězství a porážka jsou dvě strany stejné mince, která už se nepoužívá jako platidlo pro toto podzemí. Takže, co jsme tady dostali? Životy plus 5% runa a máme tady... Jo, botičky docela pěkný, 930. Brnko je též jako docela hezký a... malinko jsou podsákaný od krve, ale nevadí. Tak a samozřejmě se nám tady odevřely popelčiny boty. Obě dvě. Jedna od krve, no. Tak fajn, dámy a pánové. Se zbraněmi od Shakese. Tohle je teda náš první legendární předmět. Je teda škoda, že zrovna boty, který jsem tule měnil. Ale tak co? Akorát na nich vyměním tu runu a tím to hasne. Hodím do nich nějaký ten diamant. Vylepším je. No jo. Nevím, jestli to za ty houby stojí, jo. Podívejte se, máte to vlastně jenom plus třeba pád, jo. Oproti klasickým epikům. Takže to není kdo ví, jaký extrémní boost. A jako stejně to potom za nějakou chvilku vyhodíte, jo. Takže já jsem to udělal jen kvůli tomu, aby jsme si to ukázali, aby jsme se k němu dostali, viděli to, ale myslím si, že je mnohem lepší prostě točit to normálně free, počkat si těch 24 hodin, prokousat se pár podzemíma, samozřejmě nezískáte kompletní set, ale pokud ho chcete získat, tak to máte samozřejmě pay to win a musíte tam protočit houby a nebude jich zrovna málo. Takže tenhle ten legendární item jsme si ukázali, to je pro dnešní díl všecko, dámy a pánové, tímto se s vámi loučím a u dalšího pokračování Shakes and Fidgeta se budu těšit. Čau.